TV Deko uvádí, ticho, už to roste. Když na jaře sníh na listy spadne, na podzim pod ním listí dozajista zmrzne. Dříny jsou ozdobou zahrady, z které máte radost. Umění stříhat záleží na umění nabrousit. Správně vyrobit mřížku, co ozdobí vaši zítku. Tohle jaro uděláme kytici z pryskyřičníku. A najednou jsou tady zase čemeřice. Čemeřice, to je to naše. Určitě znáte čemeřici černou, která nás počátkem prosince tak okouzluje. Její latinské pojmenování je Elebore niger. Je nejranější z čemeřic a zve nás, abychom se seznámili i s ostatními pryskyřníkovými rostlinami, které přežívají zimu se vší elegancí. Helebore orientalis, neboli čemeřice orientální, je původem z Kavkazu a z hor na severu Turecka. Vyznačuje se velkou paletou růžových barev, od světlých až po velmi tmavé. Tato rostlinka je velmi otužilá, roste v polostínu a nebojí se silných mrazů. Dokonce můžete mít to štěstí, že uvidíte, jak se vám sama spontánně rozšíří, protože se velmi snadno opiluje a nové barvy vznikají spontánní směnou. Méně zbarvená Helebronus corsicus z Korziky má lesklé a špičaté listy, které jako brnění ochraňují skupinky něžně zelených a jasných květů, které se překvapivě objevují už na konci zimy. Vytváří trsy, které mohou vyrůst až do šířky 1 metru a 60 cm do výšky. Budou krásné celý rok. Seznamte se také s Helebronus sternií. Má stejné listy jako Corsicus, ale květy jsou růžové. Další čemeřice, další překvapení. Druh Foetidus, neboli smradlavá. Buďte si ale jisti, že ačkoliv se tak opravdu jmenuje, její vůně není odpudivá. Sitě zelené listy jsou velmi jemné a jsou to trvalky. To z nich dělá ideální rostliny, které na záhonku vytvoří hezkou zelenou oázu, vysokou až 80 cm. A pak v únoru, když se objeví květy, jejich zelená něžná barva je plně v kontrastu s barvou jejich listů. A když máte to štěstí, že si Helebronus foetidus hoví na vaší zahrádce, uvidíte, že tu a tam vyrostou během roku nové rostlinky. Sama se totiž velmi dobře rozsemeňuje. A až přejdou mrazy, můžete ze země vyndat tyto mladé sazeničky a přesadit je do lehké, dobře drenážované půdy, smíchané s rašelinou a hlínou ze zahrádky. Neopovrhnou ani bohatou zeminou. Dejte je do polostínu, pravidelně zalévejte a za rok je můžete vyměnit třeba na zahrádkářské výstavě. Co by byla zima bez čemeřice? Něco jako Mona Lisa bez úsměvu. Tři nebo 4 dříny. Dřín musíte chválit, když vidíte, jakým potěšením jsou některé kousky pro vaši zahradu. Dřín obecný je pokryt malými kvítky, které jsou zbarvené do zlatova od února až do března. Jeho výška z něj dělá důležitou součást zahrady, může měřit až 5 metrů a je velmi košatý. O něco později se objeví sitě zelené listy, které opadají až na konci podzimu. Jiné dříny se chlubí jasem holých větví. Krása dřeva dřínu bílého nebo dřínu výběžkatého se určitě nedá popřít. Ale jejich barva dřeva nemůže soutěžit s neuvěřitelnou korálovou červení dřínu sibiřského. Určitě si ho zasaďte, a to bez dlouhého a zbytečného váhání někam na slunné a provzdušnělé místo na vaší zahrádce. Můžete ho sázet po celý rok. Nejprve ho nechte máčet v kbelíku s vodou. Dřínu bílému se líbí na břehu řek. Půda může být dost vlhká. Normální půda mu také vyhovuje, je totiž velmi tolerantní. Vykopejte jámu 4krát větší než je květináč, na dno dejte větší množství chemického hnojiva, smíchejte 1/4 rašeliny pro lehkost, 1/4 bohaté prsti pro úrodnost a zbytek dodejte z vaší zahrádky. Hodně zalít a je to fajn.
Abyste si mohli užívat krás těchto větví příští zimu, musíte je v březnu ořezat. Pěkně nakrátko ostříhat, prosím. Protože jen letošní dřevo bude mít tento krásný lesk. S dřínem budou vaše zahrádky úplně planout. Vidíte, že může být i oheň bez kouře. Naostřit nůžky bez velké fušky. Latinsky se pojmenování zahradnických nůžek odvozuje od slova secare, které znamená sekat, a to různými způsoby. Existuje například několik systémů, které vracejí po otevření a stříhání čepel zpátky. Zde vidíte jeden ze svinutého plechu. A tady zase jiný systém, železo proti železu. A ještě chytřejší je tato rukojeť, která se složí pod sebe s využitím pružnosti želízka. Tyto maličké se používají pro práci na vinici. A ty vytříbené hledejte u květin. Najdete zahradnické nůžky pro dámy s rukojetí vyzdobenou slonovinovou kostí. Jestli pak vaše zahradnické nůžky tak dobře stříhají, jako vypadají? Ne pořád? Co? Není ale příliš složité je nabrousit. Stačí na to brousek, šroubovák, kleště, petrolej a olej. Začnete tím, že namočíte brousek na 1/4 hodiny do vody. Mezitím rozeberete nůžky. Je lehčí nabrousit každou čepel bez otupení čepele sousední. Jestli středový šroub klade odpor, trochu oleje ho sklidní. A také ponořte pružinu do petroleje, což ji dokonale vyčistí. Vyhlaďte vnitřek čepele na rovinu. Tyto části by měly po sobě bezvadně klouzat, jedna jako druhá. Musí zmizet všechna res, aby byla jejich plocha pěkně hladká. A teď se můžete postarat o ostří čepele. Aby byl brousek velmi jemný, stále ho namáčejte. Zkuste prodloužit ostří čepele, ale nepoškoďte ji. Toto je úhel, pod kterým přejíždíte kov. Přejeďte brouskem z vnitřku ven. Abyste zjistili ostrost nabroušení, dotkněte se prstem, ale pozor, netlačte. Nebo zkuste ořezat sirku. Omýjte nůžky, dobře je osušte a vyčistěte hadříkem napuštěným petrolejem nebo naftou, odstraní to res. Vezměte pružinu, šroub a matici a zkontrolujte, jestli jsou dokonale čisté. Utřete je a teď můžete sešroubovat nůžky a dobře utáhnout šroub, ale jen tak, abyste nůžky nezablokovali. 3 kapky z olejničky a náš nástroj je připraven podnikat střihací útoky, aniž by uškodil sebe menšímu stromečku. Zázračná mříž není žádný kříž. Popínavá růže se nikdy nepnula sama po zdi. Ve skutečnosti k tomu potřebuje pomocníka a jedním z velmi účinných je mříž. V obchodech můžete najít malé mřížky ze dřeva nebo z plastu, ale ty nejsou moc pevné a cena je vysoká. Nekupujte je. Špatně odolávají nepříznivému počasí a po několika letech rostlince hrozí, že když konečně dobře zakoření, spadne na zem po tom, co se podpůrná mříž rozpadne. Je tedy jistější a taky lacinější mříž si vyrobit sami. Kupte si laťky napuštěné prostředkem proti hnilobě a budete mít pokoj na 10-15 let. Nakreslete si návrh mříže. Jestli je plocha pro mříž příliš velká, připravte si raději 2 až 3 samostatné mříže. Pak přeneste rozměry, řežte a montujte rámec mříže a spojte rohy na klínech 5 cm silných. Úhly ověřte úhelníkem. Položte první diagonálu pomocí šablony a přeneste stejný rozměr. Takto budou vaše laťky stále rovnoběžné. Vyrovnejte všechny laťky a přibijte je měděnými hřebíky nebo i pozinkovanými hřebíky, ty nerezivějí.
Stejným způsobem udělejte protější diagonálu. S výjimkou, že když jste je položili na rám, musí se laťky uříznout na správnou délku, aby se vtěsnaly do rámu. Poté, co jste seřízli laťky, které přečnívají, naneste ochranný nátěr proti vlhkosti, jinak budou všechny řezy Achillovou patou vašeho modelu. A teď už zbývá jen udělat dírky, které umožní pověsit mříž na zeď. Váš výtvor je připraven k připevnění. Někdo vám ale musí pomoci. Kontrolujte svislý směr pomocí olovnice. Spodek mříže by měl být nejméně 30 cm nad zemí. Zakreslete na zeď umístění dírek a potom navrtejte díru a zatlučte hmoždinku. Široké klíny, které připevníme na každý roh, oddálí mříž od zdi a dovolí tak rostlinkám, že se protáhnou. A tak se budou moci vsunout do všech míst a také tak bude proudit vzduch mezi zdí a odnožemi, což je výborný způsob, jak se ubránit padlí, které se často u růží a klematisu vyskytuje. Mříž je tedy na svém místě. Nezbývá, než nechat šplhat rostlinky podle vašeho výběru a brzy bude ošklivá zeď jen špatnou vzpomínkou na staré časy. Pryskyřičník parádník. Pryskyřičník sázejte na záhonek každý rok, protože se vám určitě zalíbí jeho neuvěřitelné barvy. Opravdu, pryskyřičník je ideální květina, která vám vnese do domu slunce a jas. Profesionální zahradníci ho dokonce dokážou vstyčit až po vrchol dlouhé stopky, což jim dodává velkou eleganci. Někteří je srovnávají s růžemi. Hustota jejich okvětních lístků dodává pryskyřičníku hodně hloubky. Teď uvidíte několik rad, abyste si udělali pěknou kytici, která bez problémů vydrží 8 až 10 dní. Když je rozbalíte, ustřihněte ze stopky pár centimetrů. Ideální je provést tuto operaci ve vodě, aby se neucpaly cévky rostlinky. Nebo, jako pro ostatní duté stonky, můžete nechat natéct dovnitř trochu vody, aby se dobře namočily. Do vázy dejte jen trochu vody, teplé jako vzduch v místnosti, a vyměňujte ji každé 2 až 3 dny. Poslední důležitá rada. Pryskyřičník nemá rád průvan. A to jak studený, tak teplý. Jeho stonek ztratí na pevnosti a květiny se pak ohnou. Vám pak nezbyde nic jiného, než zkusit je zpevnit špejlí. Jednoduše ji navlékněte do stonku a to ji pak podrží až do konce květů. Což je možná také příležitost vyhrát si s kontrastem mezi pevností, získané díky takové podpoře několika stonků, k sobě svázaných pryskyřníků, a mezi jejich zvláštní pružností. Zkrátka, ať mají bílou módní barvu nebo jsou barevné pro radost, pryskyřičníky kytici vždycky oživí. Vyrobila TV Deko v roce 2006.